Dobrý den. Zhruba před rokem se objevila na první pohled absurdní myšlenka na zastavění významné části Kraví hory. Naštěstí, tak jak rychle přišla, tak rychle odešla. Přesto všechno, mohly by se nějakým způsobem zelené plíce Brna střed přeci jenom změnit? My na Hvězdárně Planetárnu Brno si myslíme, že ano. A já vám teď ukážu, jak. Bavíme se o části tzv. Areálu VUT, který je ale ve vlastnictví města Brna. Rádi bychom ho změnili na veřejný park. První, co uděláme, je, že zbouráme tento plot a přesuneme ho tak, abychom ho oddělili od zbývající části VUT. Poté, co dokončíme přesunutí plotu, zbouráme 5 stávajících budov, které jsou staré skoro 8 desetiletí. Veškerá zdravá zeleň se zůstane zachována. A to bude v podstatě všechno. Tato plocha o výměře asi 10 000 m² se stane veřejnou součástí parku. Možná v budoucnosti uvažujeme nad tím, že zde vybudeme drobnou vyhlídku, díky které se podíváte na východní část města Brna. To jsou naše plány s Kraví horou na následující roky.